Je to táta? Jsi si jistá, mami? Tak už to jsou 3 roky, co jsem se modlil v lágru Ebrach. Měl jsem tehdy jediné přání být zase s těmi, které nade všem milují. Svoji rodinu. A své drahé blízké. Hoří! Tato firma má renomé. Společně pracujeme, máme se rádi. Každý den, každou hodinu od okamžiku, kdy se mi toto mé přání z božího dopuštění splnilo, se modlím, aby to zůstalo přesně tak, jak to je. Chotínko. Přišel jsem si jen pro to, co jsi mi sebrala a co mi patří. Co se to s tebou stalo? Co jsme ti pro Boha udělali tak hroznýho, že se k nám takhle chováš? Mám strach. Začnu znova, od začátku.